kluci a holky, znáte to, Johanko? Na, vy to ještě neznáte, ale vy to brzo poznáte. A jestli to ještě neznáte, tak se budete divit, že v anglických detektivkách vždycky zahradní je ten zločinec. Když budete učit anglicky, tak to bude the gardener is always the murderer. The gardener is always the murderer. You see, the gardener is crawling around the house looking for somebody to murder in rain, mostly. Okay, stop.